Ještě než začneme, pokud se vám tohle video bude líbit, budu moc rád za like, komentář nebo odběr. Hodně mi to pomáhá a posouvá tenhle kanál dál. Díky a pojďme na to. Bydlím v řadovém domku na okraji města. Klidná ulice, kde se lidé zdraví, sekají trávu a každé ráno zamávají sousedovi, který odjíždí do práce. Taková ta obyčejná čtvrť, kde všechno dává smysl. Až na jeden dům. Je to ten čtvrtý zprava, starší, s bledě-modrou fasádou, která kdysi bývala zářivá. Dneska už je oprýskaná, zašlá, trochu smutná. Na první pohled nijak zvláštní, ale jakmile se do něj podíváš o něco déle, začne tě znepokojovat. Nikdy jsem neviděl nikoho, kdo by tam vešel. Nikdy žádné auto na příjezdové cestě. A přesto, každý den, když jdu kolem, zmizí v poštovní schránce nový leták. A další den tam už není. Někdo tu tedy přece musí být, ale kdo? V celé ulici jsme se na to ptali už mockrát. Starou sedlíci krčí rameny. Prý tam kdysi žila rodina. Prý odjela. Ale dům se neprodal. Nikdo nový se nenastěhoval. A přesto má záclony, světla i zavřená okna. Ale nikdy rozsvíceno, nikdy zvuk, nikdy pohyb. Dívával jsem se na něj často z okna. Jen tak, když jsem nemohl spát. Působilo to, jako by na mě koukal zpátky. Jako by věděl, že ho pozoruju. Jediný známý fakt byl ten, že pošťák vždy nechá dopis a druhý den ráno je pryč. Ne, že by to bylo zvláštní samo o sobě, ale v kombinaci se vším ostatním. Začínalo mi to hlodat v hlavě. Jednu noc jsem si všiml něčeho zvláštního. Zpoza starých záclon v horním patře, jako by tam něco pohnulo látkou, jako by někdo jen lehce odhrnul okraj a pak ho zase pustil. Byla to sekunda. Možná iluze. Ale v ten moment mi po zádech přeběhl mráz. Někdo v tom domě skutečně je a sleduje nás, stejně jako my jeho. Ale proč o sobě nedává vědět a proč? Každou noc, když svět kolem spí, začne být slyšet ten pláč. Byla to úplně obyčejná noc, taková, jakých zažijeme stovky. Ulice stichla, teplé letní dusno viselo ve vzduchu a jediné, co bylo slyšet, byl slabý šum větráku na stole. Byl jsem sám doma. Pracoval jsem dlouho do noci a zapomněl zavřít okno v obýváku. Když jsem šel kolem, zastavil jsem se. Z ulice byl slyšet zvláštní zvuk. Zprvu jsem si myslel, že si to jen moje unavená mysl představuje, že je to možná vítr nebo vzdálený zvuk televize. Ale ne, byl to pláč. Tichý, potlačovaný. Pláč, jaký vydává někdo, kdo se snaží, aby ho nikdo neslyšel a zároveň nemá sílu přestat. Přistoupil jsem blíž k oknu a poslouchal. Zvuk vycházel z domu naproti. Z toho domu, o kterém se nemluví, z domu, kde nikdo nežije, alespoň oficiálně. Nevím, jak dlouho jsem tam stál, jen s rukou položenou na parapetu a poslouchal ten nářek. Měl v sobě něco zoufalého. Skoro jako by ten člověk, nebo co to bylo, plakal kvůli něčemu, co už nejde vzít zpět. Pláč trval jen pár minut, pak náhle ustal, bez doznívání. Bez zavření okna, jako kdyby někdo stiskl tlačítko. Stál jsem tam ještě dlouho poté, s otevřeným oknem, mrazem na rukou a očima upřenýma do temného domu naproti. Druhý den ráno jsem šel ven. Ulice byla tichá, klidná, jako obvykle. Ale když jsem prošel kolem toho domu, zastavil jsem se. Poštovní schránka byla opět prázdná, letáky zmizely. Ale tentokrát byl pod schránkou malý, tmavý flíček na zemi. Připomínal zaschlou kapku. Slzy? Ne, to je hloupost. A přesto cítil jsem, že odteď už nic nebude jako dřív. Další noci jsem nespal dobře. Moje mysl pořád vracela ten pláč jako smyčku, která nejde zastavit. Ať jsem dělal cokoliv, pořád jsem ho slyšel někde vzadu. Ne v uších, spíš v hlavě. Začal jsem si všímat detailů. Toho, co jsem předtím ignoroval. Například toho,
že i když ten dům působí opuštěně, okna jsou každý týden jinak zatažená. Jednoho dne je záclona shrnutá do strany, druhý den je rovná, další den není vidět vůbec. Někdo je uvnitř. Ale nikdy ne venku. Začal jsem se ptát, jen opatrně. Sousedi si neradi povídají o věcech, které působí divně. Ten barák? Jo, tam kdysi žila nějaká rodina. To už je let. Nikdo tam není, jen majitel. Starý samotář. Prý se mu zabila dcera nebo co. A kdo ti to řekl? Já jen, že jsem to taky slyšel od někoho. Každý měl jinou verzi, ale žádná nebyla úplná. Nikdo si nebyl jistý, nikdo nikdy neviděl majitele na vlastní oči. Ale všichni se shodli na jednom, k domu se nepřibližovat. Jeden starší soused, pan Růžička, mi řekl něco, co mě trochu rozhodilo. Podívej, řekl s pohledem zabořeným do kávy. Já tam kdysi zazvonil, byl výpadek proudu v celé ulici a já šel zkontrolovat, jestli jsou v pořádku. A víš, co se stalo? Ne, řekl jsem. Dveře se otevřely sami, nikdo za nimi nebyl, jen tma. A ten pláč, hlasitější než kdy dřív, jako by mi prosakoval až pod kůži. Zasmál se, takovým tím smutným, vysíleným způsobem. Od té doby se tam nedívám, ani když náhodou slyším něco v noci. Když jsem šel od něj domů, měl jsem husí kůži na krku. Ten dům nebyl prázdný, ale nebyl ani obyčejný, ať už tam je kdokoliv. Možná o mě ví, že ho pozoruju. Dlouho jsem váhal. Ale čím víc jsem se snažil ignorovat ten dům, tím víc se zdálo, že on ignoruje mě. Neignoruje, pozoruje. Cítil jsem to. Ve chvílích, kdy jsem se podíval z okna. V momentě, kdy jsem zamykal dveře. Jako by mě sledoval. Ne někdo uvnitř, ale ten dům sám. Jedné noci jsem to už nevydržel. Byla tichá, bez větří, teplá srpnová noc. Vzduch stál, i stromy se ani nepohnuly. Vyšel jsem ven, bez plánů, bez odvahy, jen. S nutností to konečně pochopit. Šel jsem pomalu, jako zloděj. Míjel auta sousedů. Občas pohlédl zpět, jestli mě někdo nevidí. Ale celá ulice spala. Až na ten dům byl tmavý, ale ne mrtvý. Přiblížil jsem se k brance. Nevydala žádný zvuk, když jsem ji otevřel. Jakoby čekala. Trávník byl zarostlý, ale ne spustlý. Někdo ho posekal dávno, ale stále měl tvar, jakoby se o něj někdo alespoň občas postaral. Pomalu jsem kráčel po úzkém chodníčku k verandě. Každý krok zněl v hlavě jako úder. Když jsem stanul u dveří, srdce mi bušilo jako o život. A tehdy jsem si všiml. Vedle dveří, přilepený k rámu, byl malý, roztržený kousek fotografie. Zvedl jsem ho. Na obrázku byla malá holčička v květovaných šatech. Měla rozcuchané vlasy a smála se. Vedle ní stála žena. Její tvář byla utržená. Zůstal jen kout úsměvu. Pohled na ten útržek mě zasáhl víc, než bych čekal. Bylo to osobní. A bylo to schválně nechané. Tam u dveří. Pro mě. Znovu jsem zvedl oči ke dveřím. A tam... Na skle, v horní části dveří, byl obtisk ruky. Z vnitřní strany. Zadíval jsem se. Ruka byla malá. Dětská. Udělal jsem krok zpět. A v tu chvíli se někde v domě rozezvučil tichý mechanický zvuk. Zvonek. Starý, šelestivý, jako by se probudil po letech. Ale nezvonil já. Stál jsem nehnutě. Nevěděl jsem, co mě víc děsí. Ten náhlý zvuk zvonku, nebo fakt, že jsem ho nezazvonil já. Zvonek zvonil jen jednou. Pak ticho. Ale to ticho bylo jiné. Z předchozího klidného ticha se stalo ticho napjaté, jako když celý dům zadržel dech. Pomalým krokem jsem ustoupil o pár metrů zpět, až ke konci chodníku. Otočil jsem se, ale něco mi říkalo, že se nemám rozběhnout.
že kdybych se v tu chvíli dal na útěk, něco by se změnilo. Něco nenávratně. Vrátil jsem se domů, zamkl dveře 2krát. Zatáhl rolety, zhasl všechna světla. Ale i ve tmě, i v bezpečí jsem měl pocit, že ten dům mě sleduje. A pak přišla další noc a další. A s nimi další zvláštní věci. Začalo to nenápadně. V místnosti se mi občas sama od sebe roztočila stropní vrtule, přestože byla vypnutá. Pak jsem si všiml, že hodiny v kuchyni jdou pospátku. Jednou jsem vstál o půlnoci pro vodu a všechna světla v bytě se náhle rozsvítila současně. Žádná porucha, prostě něco. Ale nejděsivější bylo, když jsem se po jedné noci vzbudil a všechny moje záclony byly zatažené jinak než večer. Jakoby někdo stál u každého okna, dlouho, a díval se ven. Tehdy jsem pochopil, ten dům, on mě pustil dovnitř. Ne fyzicky, ale do sebe. Začal mi ukazovat, že je naživu. Že to není jen dům s tragickou historií. Je to místo, které si pamatuje. Místo, které cítí a dýchá. A ten pláč začal znít jinak, víc naléhavě. Jakoby se blížilo něco, co už nejde zastavit. Už to nebyla jen zvědavost. Byla to posedlost. Začal jsem trávit hodiny na internetu. Procházel jsem katastr nemovitostí, archivní záznamy, staré články v zapomenutých novinách. A po několika dnech jsem konečně našel stopu. Adresa toho domu vedla k rodině Novotných. Podle dostupných záznamů tam kdysi bydlel pan Radek Novotný, jeho žena Klára a dcera Eliška. Zdánlivě obyčejná rodina až do roku 2008. V novinách jsem našel jediný článek, titulek zněl: Dívka 8 tragicky zemřela po pádu ze schodů, rodina se odmlčela. Podrobnosti byly mlhavé. Zmínka o vyšetřování, ale žádná obvinění. Rodina se podle všeho po tragédii uzavřela před světem. Krátce po smrti Elišky zmizela její matka. Žádný rozvod, žádné stopy. Prostě zmizela. A otec zůstal v domě a pak ticho. Nikdo ho neviděl, nikdo s ním nemluvil. Ale nikdy se neodhlásil, nikdy dům neprodal. Byl tam, pořád tam je. Když jsem tu informaci zpracovával, došlo mi něco děsivého. Pláč, který slyším každou noc. To nemůže být dospělý muž? Je to dětský pláč, jemný, přerývaný. Jakoby čas v tom domě zamrznul v okamžiku té nehody. A pak další zjištění. Na místním fóru jsem objevil příspěvek starý 10 let. Prosím, nesnažte se kontaktovat obyvatele domu na adrese. Každý, kdo se přiblíží, začne slyšet věci, cítit věci. Něco tam zůstalo a nechce být zapomenuto. Podepsán anonymní soused. Do té doby jsem nevěděl, co přesně hledám. Ale teď už jsem věděl. Ten pláč nepatří duchovi. Ne úplně, patří vzpomínce. A ta vzpomínka si hledá někoho, kdo ji vyslechne. Věci se začaly měnit. Nebylo to náhlé. Spíš jako když někdo pomalu utahuje šroub, každým dnem o kousek víc. Začal jsem se budit přesně ve 3:11 ráno. Každou noc. Bez důvodu. Žádný hluk, žádné světlo, žádný sen. Jen náhlé probuzení a neklid. Vždy ve stejnou minutu. Při 4. noci už jsem to nevydržel. Seděl jsem v křesle u okna, hleděl na tmavý dům naproti a držel v ruce ten útržek fotografie, co jsem tam našel. Zkoumal jsem každý jeho kousek. Až jsem si všiml něčeho, co jsem předtím přehlédl. Na okraji byla drobná čísla. Datum. 3. júla 2007. Den, kdy Eliška zemřela. A pak, někde hluboko v tom tichu, zase ten pláč. Ale tentokrát jiný, zoufalejší. Jakoby někdo ztratil poslední naději, že ho někdo uslyší. Znovu jsem vstal, tentokrát už ne s pochybnostmi,
ale s pocitem, že tohle všechno se děje proto, že mám něco udělat. Poprvé jsem měl plán. Půjdu k tomu domu, ne jako zvědavec, ale jako někdo, kdo je ochoten naslouchat. Vzal jsem baterku a šel. Ulice byla temná, tichá. Už jsem se nebál. Nebo možná ano, ale jinak. Byl to strach s respektem. Branka se znovu otevřela bez odporu. Tráva se ve větru nepohnula, protože vítr nebyl. A když jsem stál na prahu, dveře se samy pootevřely. Uvnitř tma, ticho. A pod tím šepot, ne hlasitý, ne zřetelný, ale známý. Zachvěl jsem se. Ten hlas jsem slyšel jen jednou, před lety, když jsem byl dítě, když jsem sám plakal ve tmě. A tehdy jsem to pochopil. Ten dům mě nevybral náhodou. Věděl jsem, že jakmile vstoupím dovnitř, už nebude cesty zpět. Ale stejně jsem to udělal. Dveře se zavřely samy, bez skřípání, bez spěchu, jemně. Jako by mě dům vítal. Uvnitř byla tma, ale ne úplná. Z horního patra zpoza zábradlí se linula slabá záře, ne světlo, spíš světelný stín. Jako když měsíc osvětluje něco, co není vidět. Kroky na starých prknech zněly pod mýma nohama tlumeně. Jako by tlumili každý můj dotek, každé slovo, každý nádech. Dům nechtěl, aby mě někdo slyšel, ani on sám. Na zdech visely fotografie, některé z nich byly poškrábané, na všech byla stejná tvář, dívka, Eliška. Ale její obličej byl jiný na každé fotce. Na jedné se smála, na druhé byla rozmazaná, na třetí se dívala přímo na mě, stuhl jsem. Ne proto, že by to bylo děsivé, ale proto, že jsem cítil, že se dívá právě teď. Že je tady, někde v těch zdech, ve vzduchu, ve mně. Začal jsem stoupat po schodech. Každý krok doprovázel jiný zvuk, praskání, vzdálené dýchání, tiché šepoty a pak, hned za rohem na chodbě, světlo, malá stolní lampa v dětském pokoji, zcela funkční, zcela běžná. Na stole papír, na kterém byla dětská kresba, dům, slunce a dítě, které drží někoho za ruku. Přistoupil jsem blíž. Na spodním okraji obrázku bylo napsáno Nech mě jít. Zvedl jsem oči a v rohu pokoje stála postýlka. Prázdná, ale přesto jsem cítil, že tam někdo je. Vzduch se ochladil. A pak se ozval ten pláč. Blízký, ne už z domu, ne z dálky. Přímo z toho pokoje. Byl jiný, uklidňující. Jako by ta duše věděla, že jsem tu kvůli ní. A tehdy jsem promluvil nahlas. Poprvé. Nejsi sama. Pláč ustal. Ticho. A pak se něco pohnulo ve skříni. Věděl jsem, že se pohnula. Nejen tak. Skříň ve stínu v rohu místnosti se pootevřela o pár centimetrů. Tohle nebyl obyčejný nábytek. Byly tam 3 skříňky. 2 otevřené, prázdné. A ta třetí po celou dobu zavřená. Až doteď. Zaváhal jsem. Celé tělo mi říkalo, ať uteču, ať jdu zpátky, ať to nechám být. Ale to něco jiného, něco uvnitř mě táhlo blíž. Touha vědět, touha pochopit, touha vysvobodit. Přistoupil jsem ke skříni. Z jejího vnitřku vycházel závan starého prachu, vlhka a něčeho studeného. Opatrně jsem pootevřel dvířka o něco víc. Uvnitř nebylo nic, nebo jsem si to aspoň chvíli myslel, a pak jsem si všiml. Na spodní polici svazek klíčů, staré, rezavé, svázané koženým páskem, každý jiný, každý zcela neoznačený. A přesto mi připadaly známé. Vzal jsem je do ruky, byly chladné a těžké, a jakmile jsem je zvedl, skříň se sama zavřela. Nevylekal jsem se, spíš naopak. Náhle mě zaplavila vlna klidu a v tom tichu jsem uslyšel nový zvuk, krok. Nad mou hlavou, na půdě,
Bylo to jedno jediné šlápnutí, ale znělo, jako by někdo čekal celou dobu, až vezmu ty klíče. Opatrně jsem prošel kolem skříně, ven z pokoje, na konec chodby. Dveře na půdu byly pootevřené, žádný žebřík, jen temnota. Ale jakmile jsem k nim došel, sami se spustili dolů. S těžkým dechem a klíči v ruce jsem vystoupal nahoru. Půda byla zahalená prachem, ale přímo uprostřed něco viselo. Dřevěný věšák se 4 háčky. Na 3 z nich visely klíče stejné jako ty v mé ruce a ten 4. byl prázdný. Cítil jsem, co mám udělat. Zavěsil jsem svazek na poslední háček. Ve chvíli, kdy se ho dotkl, ozval se hluboký výdech. Z půdy, z domu, ze samotného vzduchu. Bylo to jako vydech duše, která čekala, až bude konečně pochopena. A potom naprosté ticho. Poprvé za celé týdny. Žádný pláč, žádný šepot, žádný chlad. Jen klid. Stál jsem na půdě a naslouchal tichu. Bylo zvláštní, jak ohlušující může být právě ticho, když předtím nebylo nikdy dovoleno. Žádný pláč, žádné kroky, žádné zvuky z jiného světa. Jakoby dům vydechl naposledy. Klíče na věšáku se ani nepohnuly. Vše stálo. A přesto jsem cítil pohyb. Uvnitř mě, v domě, v čase. Pomalu jsem se šel dolů. Každý krok byl lehčí. Jakoby ten starý dům, napjatý celá léta, konečně povolil v základech. Když jsem došel k hlavním dveřím, byly už pootevřené. Nepamatuju si, že bych je otevíral. Ale teď tam stály, tiché, bez odporu, jako by mi říkali děkujeme. Nevím, kdo přesně mi to děkoval. Byla to Eliška? Byl to její otec, uvězněný ve svém smutku? Byl to samotný dům, který v sobě držel bolest tak dlouho, že zapomněl, jaké to je dýchat? Vyšel jsem ven. A ulice vypadala jinak, stejné domy, stejné lampy, ale jiný pocit. Jakoby celá čtvrť čekala, až to někdo udělá. A pak jsem si všiml, všechna okna domu byla dokořána. Záclony odhrnuté, žádné tajemství, jen světlo. Ten dům už neplakal a já poprvé po dlouhé době spal celou noc bez probuzení. Od té chvíle jsem do toho domu už nikdy nevešel. Nemusel jsem, nebylo proč. Ale když jdu okolo, vždycky si všimnu jedné věci. 10. háček na věšáku je prázdný. Vždycky. Ať tam kdokoliv zavěsí klíče, zmizí a zůstane jen příběh, který čeká na někoho dalšího.